Dobrý den, já vás vítám u dalšího videa z lesa. Jdeme se podívat na začátku května. Opět do lesa. Máme tady první nález. Takovýhle krásnýho hřiba kováře. Tak ten se tady poved. To je kapitální kousek už. Podívejte se. To je nádhera. Máme tady další nález, takhle hezky u cesty. Podívejte se na to, jak ten déšť, který byl, dokázal sevednout ty houby v tom lese. Tady vidíme kováře. Aspoň 4 kousky vidím. Už se na ně půjdeme zblízka podívat. Už tohleto vím, že brát asi nebudu. Ale tamhle ty vypadají moc hezky. Takže se půjdeme podívat i na první kousek. Já jsem si na to musel vzít rukavice, protože je to hodně špinavý. Tady vyrůstá hezky. Víte se na to. Je nádhera, ne? Květnu. Tak oni začínají růst květnu, takže asi to nic nenormálního není. Takže si ho tady zatím položíme někam. Můžeme se podívat na ty další. Jo, ten je tam taky pěkně. Hele, zaseklej. Vlastně pod kořenem. Skoro jsem ho urval. Ale dobrý. Zadařilo se. A tady máme ještě jedno. Takhle. No, také vyloupneme. Vyloupneme ho země. Takže tady nemáme takhle dva kousky. Jdeme se podívat po dalších. Tak teď jsem se přesunul do bukovýho lesa. Tak tady máme další nález hřibokováře. Jdeme se podívat na to. Jak to vypadá v listnatém teda. Když už jsme to našli ve smrkovým. No. Tak je docela už pořádný kus. Docela pěkná velká houba. No. Tak to je paráda. No tak uvidíme. Je po dešti. Tak snad to začne růst. Aspoň chvíli. No kousek dál, asi takových 20 metrů, máme tady nález dalšího hřibokováře, docela slušného exempláře už. Právě moc dobře. Se na něj takhle podíváme. Jo, je tady usazený. Pěkně. Ještě také. Sundáme, ať se můžeme na něj listí, ať se na něj můžeme dobře podívat. Pojďte se na tu hlavu, jako to je. To je prostě super už. Krásný. Krása, krása. No. Tak. Parádní.
Mám velkou radost. Takže dnes končím po nějaký procházce hodinu a půl, de facto po cestách, po včerejším velkým dešti, tak tady máme výsledek dopolední akce. Vidíte 6 kovářů. Začíná to být už lepší a lepší, je teplo. Nějaký ten déšť spadnul, takže by to mohlo teoreticky začít růst. Možná i jiný druhý hub. Takže tímhle pohledem se s váma loučím a těším se u dalšího videa z návštěvy lesa a sbírání hub.